Čau, já jsem se nečekal na Gamekeeper.cz a já vás po obrovský dlouhý době vítám u random logu tady z random logovacího lesa. Ano, přesně tak. Já chci hned na úvod říct, že celkově jste si prostě určitě všimli, že teďkon to nebylo úplně aktivní. Třeba například, jako co se týká videí, teda takhle, jak se to vezme. Například včera měl být stream, že ho normálně, nebo měl. Já jsem to neoznamoval dopředu a předtím to bylo trošičku rozházený vlastně tím, že byly spíš takový speciálnější streamy a vlastně jeden stream byl ve středu, pak byl stream tuším v úterý, pokud se nepletu, takže to bylo takový rozházený, takže asi ani nikdo nějak neočekával, jestli bude ve čtvrtek stream, protože jsem to ani neoznamoval a já jsem tam psal i, že bude možná stream, pak jsem to nakonec přepsal, že někdy snad bude, takže prostě až budu zase čtvrteční stream, pokud to teda budu čtvrteční stream, možná se to nějak změní, to ještě uvidíme, tak to když tak potom nějak poznámím, buď na Facebooku, nebo na YouTube, nebo v nějakém random vlogu to řeknu. Každopádně myslím si třeba, že příští týden zase spíš nebude, protože já se teď celkově budu muset už dost učit a dost to budu muset hrotit na ty opravné zkoušky z češtiny, jak jsem říkal, pokud nevíte souvislosti zase, jak jsem mohl dostat 5 z češtiny, tak se podívejte na ten Forest Log, kde jsem to vysvětloval, to je ten vlastně předposlední. Tak asi tak, no, mírně jsem to naznačil i v posledním. Každopádně zase z dalšího hlediska, na druhou stranu vlastně jsem vydal po dlouhý době Ask, vydal jsem Forest Log a to jsou takový, jako řekněme videa, nad jejich editem strávím víc času, asi tak bych to řekl. A ještě věci, co plánuju, tak, ale nevím, jak to moc vyjde, protože jak jsem říkal, teď to budu muset se dost učit a tak. A teď jsem třeba i strávil dost času zase s kámošem a tak, plus jsem byl třeba na Slovensku, že jo. Předtím jsem byl na té Šumavě, takže se to docela nashromáždilo hodně. A mám sice něco předtočeného, ale spíš takový jakoby netradiční videjka, řekněme. Ale chci potom samozřejmě se věnovat i těm klasickým sériím, ale prostě spíš počítejte s tím, že naplno se těmhle sériím budem věnovat asi až pak. Řekněme v školním roce asi, no, to asi bych to tak viděl nejvíc, protože teďkon, sice nevím potom, protože to bude zase maturitní ročník, pokud se tam dostanu, takže minimálně start v první části, jo, v první třeba pololetí nebo tak, ale potom, já se musím počkávat, tady nesu teďkon pití, každopádně, ne, není to product placement, neviděli jste, doufám, logo, každopádně chci říct to, že prostě uvidíme, jak to bude příští rok školní, uvidíme. Každopádně ty opravdu zkoušky prostě musím udělat, protože už chci být do čtvrťáku a chci vypadnout ze školy a nevím ještě, jak to bude třeba, jestli bych šel na vejšku nebo tak. Ještě jsem nad tím trochu uvažoval. Na jednu stranu si říkám, že za zkoušku nic nedám, na další stranu si říkám, že třeba rok pauze je taky možnost a potom to zkusit třeba. Na další stranu zase člověk potom vypadne už z toho režimu školy, takže prostě vůbec nevím, jak to bude. Každopádně všechno se musí postupně, takže hlavní je to nějak tam dodělat a pak se uvidí. Každopádně. Co chci říct ještě, tak je, že mám teda přetočený teďkon. Za prvý, můžete očekávat unboxing na chladič jeden, vodní, vám prozradím. Ten bych chtěl vydat pravděpodobně zítra. Nevím, jestli třeba Mikey to na dnešek stíhá video, protože to vlastně, co jsem říkal s tím učením a tak, tak to o Mikey to vyplatí ještě dvojnásobně, že jo? To taky můžete znát z Forest Logu. Každopádně, možná i trojnásobně vlastně. Každopádně, co chci říct, tak je to, že no, uvidíme, jak to všechno bude a chtěl jsem teda říct, že unboxing na vodní chladič snad by mohl být pravděpodobně zítra, to bych měl stěnou, už jsem to dodaboval, tam já jsem k tomu potřeboval něco dodabovat, což jsem už udělal, akorát to dneska zedituju a nevím, jestli třeba na dnešek stíhám jaký to video, takže kdyby to na dnešek nestíhal, bych to teoreticky mohl vydat dneska, uvidíme ještě. Každopádně minimálně zítra by to mělo být a potom chci se stříhat nějaký videa z toho Slovenska, to uvidíme, chtěl bych se tomu věnovat teďkon o víkendu, protože to asi bude nejlepší, protože pak nevím fakt, jak na to bude čas. Jak se budu muset učit a tak, takže bych to rád tady na ten víkend nějak aspoň nějaký videjko z toho už zeditoval. A nevím, jestli to bude rozdělení na víc videí, nebo jestli to bude na jedno video. To uvidím podle té dílky, prostě začnu editovat a podle toho, jak to bude dlouhý, tak bych to nějak rozdělil nebo tak, no. Zase nechci, aby to byly, já nevím, dvouminutový videa, ale prostě uvidíme, vůbec nevím, jak to ještě bude. Ale nechci zase, aby to vyšlo nějak v nějaký rozumný době, aby to netrvalo zase, já nevím, že to vyjde až
já nevím, v prosinci nebo tak, takže doufám, že se k tomu nějak dokopu, ale já se na ten edit třeba i těším a tak, protože tam to je vlastně první taky pořádnější videjko s tou novou kamerou, s tím novým foťákem, takže uvidíte tu úplně luxusní kvalitu toho. Já prostě, když jsem viděl poprvé záběry z toho na vlastní oči, tak jsem myslel, že to asi nepřežiju. Ty, mě něco štíplo tady, co musím podložit tady, co mě tady štíplo? Já jsem se možná spálil o kopřivu nebo něco takovýho, no nic. Každopádně je zvláštní, jak je teď celkem chladno na to, že je léto. Já jsem čekal, že tadyhle to léto bude zase vedra, jak jsme což bylo předtím, ale teď už je to celkem jakože je spíš chladno, tuším, že teď je 14 stupňů asi, takže docela nezvyk, jako docela nezvyk na to, že je srpen prostě a většinou bývá docela jako vedro ještě v tuhle dobu. To klidně pak i v září ještě bývá celkem vedro. No nic, každopádně tyhle ty věci jsem říkal, plus potom chci teda udělat ještě unboxing a test na foťák, jakoby v podstatě test uvidíte zároveň v tom videu na ten foťák, ale možná z toho některý záběr použiju přímo do toho unboxingu na ten foťák, že, protože udělám na můj unboxing a potom bych k tomu přihodil záběry nějaký z toho sestřihu, abyste tam viděli přímo, jakou to má kvalitu. A musím říct, že to budete čumět. A už minimálně něco můžete vidět. Zaprvé jsem teda s tím natáčel tu pozvánku, co jsme natáčeli s Lulem, tak to jsem s tím natáčel už jakoby ten pohled na sebe, ten pozvánku na ten stream, jak jsme streamovali ze Slovenska, plus potom ještě jsem dával nějaký fotky na Instagram z toho a tak. To určitě taky čekněte ze Slovenska nějaký fotky a tak. No a potom chci říct ještě, že jsem teďkon, co mám natočený nějaký ty unboxingy, takže jo, logicky unboxing tý toho foťáku asi nebude natáčený tím foťákem, to je jasný, ale ten unboxing na ten chladič, to je taky to samý, to je tuším natáčený ještě 6CDčkem. Jo, je to nějakou dobu zpátky, co jsem to natáčel, přesně tak. To jsem ještě měl 6CDčko, pokud to teda nebylo tou kamerou, to teď si nejsem jistý, ale myslím si, že to bylo 6CDčkem spíš. Asi jo. Jo, určitě to bylo 6CDčkem. Canonem 600D natáčený. No, takže asi tak. No a uvidíme, jak to všechno se dál vyvine. Ale jak jsem říkal, tak jste měli aspoň zase nějaký videa, jakoby netradiční, jako konečně ASK po strašně dlouhý době, že jo. Forest Log, ten taky nebyl úplně pravidelně, takže to jste taky měli a tak. Jinak vyšel teďko nový gameplay, nebo gameplay, trailer, ne gameplay, trailer. No, oni mám pocit, to nazývá jako gameplay, trailer. No, prostě trailer z Farming Simulator 17, takže se na to klidně můžete podívat. Je to jakože z Gamesconu, takže se na to můžete podívat, protože tam je toho docela vidět, co tam bude. Vím, že tam bude třeba transport zvířat a takovýhle věci, takže na to jsem docela zvědavý. No nic. Snad jsem řekl všechno důležité, co jsem chtěl říct. Až by začali zase pravidelný streamy, tak bych vám to oznámil. Ale se pravděpodobně v randomu nebo přímo v nějaký pozvánce. A uvidíme, jak to bude příští rok s rozvrhem. A podle toho by se přizpůsobil nějak ten den, kdy by byly ty streamy pravidelný. Takže asi tak, uvidíme, jak to bude a jak se bude dál dařit. Takže asi tak. A já jsem předtím říkal, že bych třeba rád natočil i nějaký větší projekty, ale fakt nevím, jestli to po prázdninách ještě něco stihnu. Možná úplně ke konci prázdnin, jako po těch opravných zkouškách bych něco ještě stihnout mohl. No, uvidíme. Uvidíme. Dobře. Každopádně, já se s vámi teda už rozloučím. Pokud se vám ráno volky, určitě odnoďte video lajkem a pokud jste informovaný o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe a uvidíme se u dalších videí. Snad jsem řekl všechno důležitého, doufám, že jo. Ale loučím se a čau.